Jo, máme jeden bod, máme ten Jan tam, takže to je to lavina. Vlevo je tank, Jo, no. Jo, no. A já nemám... Nebo jejich? Jejich, já nemám tu panceřovou pěst, to nezničíme, to nezničíme. Počkej, teďka dostal raketu. Přestal střílet. No dostal. Nice, další. Už hoří. Oni ještě můžou ještě vyskočit, no. Ty vole, ten Dax ty mě vylekal, ty jo. Řekl, že ty už jsou úplně v prdeli. Asi jsou, vole, upečený, no, už. Ugrilovaný. Jsem se zesral teď, ty vole. Už můžeš normálně chodit? Tak nějak. Wow. Co to bylo? Tohle bylo z kostela. OK. Nejspíš. Tak na 25%. Podívám se na kostel. Jo, je tam. Já zavřel dvířka, parcha. Enemy Huey v diaľke opúšťa Lunu. Ale dostal ráno. Smer Matroš. Dostal ode mě minimálně 2. Vidím ho tam. Au, já jsem dostal. Ležím. Dostal jsem jakoby z boku, jakoby zleva ode mě. Směrem jakoby na kostel, tak zleva. Já jsem dead. Už mě dorazil. Slyším ho tady, jak tady běhá okolo. Na Jantarase ženou enemáci od silnic Pomstil jsem tě. Východu. Vím kolik, ale teď nás tam smáli já celý skočím na menovému auto. V kostele jsou mrtví. Jo? Jo, byli tam 2. Kostele? Že tady není to, že když fakt dáš plný plyn, tak při tom startu ti to začne hrabat, když začneš zatáčet. Bylo dobrý. Už tam prilítaj Little Bear. Okrem toho UHčko je na Montyňáko. Já vidím, tak já čekám na to. Můžu se vyhnout tomu minovému poli. Malinko jsem naboural. Teď se tak jako v nulové rychlosti, ale dostal jsem bídu. Ale kvalitní muzička, to jsem si nechal. Zabil jsem dalšího. Dobře. Právě kolem mě Víťo projela raketa. OK. Ty chcípáku! Ураган всем позывным. Нас атакуют в точке Beru nás Спутник. Sputnik. Tamhle byla enema. Prdele, on musel zaběhnout. Tohle to je náš? Není. Dostal. Počkej, cože mi je? Mild bloodless? Tak, morfín.
Prosím tě. Profesionální alkoholik. Ale mám modrou pásku na má no. Ten sviňák. Jo, Vargas tady byl. I ve snu. Dostal. Teď se přemístím, Jo. vole, tady už nebudu, tady se musím přemístit. Hej, hold. Pojď se, tady vidíš tady tu budovu? Ty vole, to je kurva. Jsem u heliportu už, jo? Ne, já jsem celou dobu u Rusáku. Potřebuji krytí. Potřebuji smoky, KGB, hoď sem. Teď nevím, jestli jsem sundal, vole, nebo si lehl. Cikánským strojem, ale se střechou. Protože nemí střechu, tak se cestou vysypů tak dvakrát. Jo, to dělá to, když máš hnedka vedle počítače whisky. To jako musíš, ne? Nevím, jestli jsem ho tam prostě sejmul, nebo ten týpek si stihl lehnout takhle rychle, kurva. Sorry, bráško, že jsem tě nezachránil. Jasný, všechno bude. Nope, to je naše. Jo, to je naše. A pak až to budeš brát, tak to klidně vem tím offroadem a vem to doprava, ale vem to tak jako ze široka, oni tam naházeli mini i trošičku vedle. Offroadem se to myslím. Teďka jedeme někam do prdele. A teďka pojedeš rovně, tak budeš na hlavní a už budeme skoro u toho Montiňáku. Jsem trefil motorkáře za jízdy. Ten nice. Ty jsi furt na Montiňáku, ne? No jak to ale vypadá, já jsem jakoby tady, já hlídám hlavní cestu, jede sem další auto. Ok, to je to ten debil, že takhle jsem já jsem jenom na random zmáčknul tab a najednou já jsem živej. Já sniperem furt naživu, vole. Ale Montiňák furt je tady jako, furt tady máme ty špíňáky. A půjde ti tam Peterko, jo? Tam jede od nás. Jede sem další auto, já ho zase zkusím. Ne, to je motorka. Čo, já už jsem tady vyvražil takových lidí, vole. Nad Jantorem zastřelený. No jasný, jo, já jsem chtěl ukrást jeho plát, ale... Hele, Pragy. Dobrý, já mám. Tak, dám si jej. Pragoše. Ukradnu jeho epinefrin, jeho bandáže. Sice má jiný, ale to nevím. Schneider. 7 zásobníků do toho skara. Už to tady držím delší dobu, tady tu cestu. A u toho nákladáku jsem zabil řidiče, ale ten spolujezdec ještě asi stačil utíct. Jantar nad vodou letí od jeho. Jede další auto po té hlavní cestě, jo, bacha. Jede tam další. Počkej, ticho. Toho týpka, Ale vole. půjde s tou hydrou damage, vybombit ten kabak. Tam nejsou vzadu jako něj.
Dobrý typek, já si sundal raketometem. Jedem napravo. Já jdu pryč z toho propadeného baráku. A jdu zadním chodem. Počkej, Tak dobrý, tak jsem tady zabil oba. Tak je to dobrý. Proč ten kavan potřebujeme defnout, jestli tam z mainu někdo... Já jsem rád, že já jsem stál z mrtvých, ty vole. Ještě mi napsala nějaká krásná slečna. Že to tam je. Vydrž. Pěkný. Někdo dostane kavan. Počkej, Vítě, když já takhle jako ležím. Pěkně kamaráde, pěkně ty vole, krása. Já tam jedu, ale určitě by se hodil Vítě, když já takhle ležím, tak normálně mě to může zvednout. Nebo jakoby, jako zbudím se. Jo, To je náš, Mě nedorazil. Díky. Mě nedorazil, já jsem stal z mrtvých po druhý. Vítě, máš selling solution, mě už došlo. Strašný žebrák tady, ty vole. Dobrá práce s tím táčkem. Ještě. Dík. Dobrý, jako mám to když tak v tašce, bych potřeboval. Počkej, ukáž. Kde to je? Těch tam je hodně, Jo, jdem na plazmu. Chceš Víťo s náma na plazmu? Ne vole, já tady bojuju. Kdybyste nás radši pomoct, protože oni připravují další útok na ten vole Montignac, vole. Tak teďka se prej chystá nějaký útok na Montignac tady po cestě, tak možná bychom mohli jít. U benzínky, řekni tam, kde jsme, U benzínky. Je to u benzínky na cestě, tam jak jsou nejblíž ty typci na mapě. Však bude, teď já sedím uprostřed. Teď mě trefili, no, ty vole. No tak sorry. Bomba. Jakoby doslova je to bomba. Bismillah, Allahu Akbar. Ty vole. Já mám říct, já jsem teďka složil nedávno. Ale po mě, já to jebu.